Dámy a pánové, tady Koňas. Vítám vás u dalšího dílu Subnautiky. V dnešním díle se podíváme na to, jak sestavit Cyclopse. Hodně lidí se mě do komentářů ptá, kde jsou plány na Cyclopse, takže to si všechno v dnešním videu prostě řekneme. Možná si to i ukážeme, i když já už většinu z těch plánů mám, takže to si asi spíš jenom řekneme. A já teda najdu tu chybějící část, kterou ještě nemám, protože já když se tady podívám, tak tady na Cyclopse já mám plány na plášť, plány na jeho můstek, ale celkovýho Cyclopse nemám. Chybí mi motor Cyclopse nebo engine room nebo motor. No, prostě fragmenty na motor. S tím, že použijeme Seamota, protože já jsem farmil nějaký suroviny s Prownem a mám v něm vybitou baterii. Takže tady ty dvě části ze tří, řekněme tomu tak, plány na plášť a na můstek se dají najít v několika biomech, ale je jeden biom, kde se dají najít oba. A to je přímo, buď tady Sea Treader Path, to znamená, měli by být tady u toho vraku, a nebo Mushroom Forest. Já teda, pokud chcete bezpečnější biom, tak je to určitě Mushroom Forest. O tom, tam už se asi vracet nebudeme, je to celkem daleko, ale hlavně už jsme to tam prozkoumali. Pokud to chcete vidět znova, nebo nevím, jestli jste ten díl viděli, je to díl o Mushroom Forestu, tak se tam podívejte, je to asi třetí, čtvrtý, pátý díl téhle série. Nevím, ty díly jsem nakonec teda očísloval, takže pro vás to nebude nějaký problém to najít. Každopádně, kde najdeme tu třetí část, tu, kterou tady ještě nemáme, protože tady vlastně máme jedna, dva, tady by měla být třetí část a až pak celý Cyclopse. Takže tu motorickou část, když to řeknu tak, se dá, můžeme najít buď to v Auroře, tam já jsem jí zapomněl, nebo v Mountain Islands, což je tady někde u té zbraně. Spíš tady někde. No, každopádně to máme přes celou mapu, takže ne. Dá se najít taky v Underwater Islands, což je kousek Mountain Islands, to je prakticky to samý, ale my nejblíž budeme mít, nebo máme, Jelly Shroom Caves. Já jsem se divil, já jsem nevěděl, že nějaký fragmenty na Cyclopse jsou v Jelly Shroom Caves, takže my je teď budeme najít. S tím, že ještě je tady jedna věc, kterou jsem si chtěl nechat na závěr, a to je tohle. Já mám základnu tady, takže já si sem budu chtít vplout se Cyclopsem a následně tam dolů, protože prostě Cyclops je přenosná základna. Můžete tam mít úplně všechno jako v jakýkoliv základně. Ale já se s ním tady nevejdu, takže já budu muset do Deep Grand Reef si označit ještě jednu speciální cestu pro Cyclops. Tak teď se musíme tady otočit a plout směrem, jo, oranžovým kamerám, to znamená tady. Vyhnout se Warp Room. A štrádovat si to do Jelly Shroom Caves. Tak tady máme naší základničku. Úplně, řekněme, no, dá se tady bydlet, ale je to opravdu primitivní oproti tomu, co máme a co budeme mít tam dole. Já teda, ještě než půjdeme tam, tak tady vystoupím a opravím si Seamota, protože jsem cestou narazil do pár rybek a už se mi z něj začínalo kouřit. Tak, a vstup do Jelly Shroom Caves všichni asi známe, nebo ty, co koukají na mou sérii, tak znají, že já si vždycky vybírám základnu u toho vstupu. Ale já teda nevím úplně, kde tady ty plány hledat. Jako, něco mě navádá k tomu, abych to zkusil přímo vedle té základny, anebo tady jsou roztroušený tady ty, no jak tomu říct, tyhle podstavce, ne, jak se tomu říká. No ta podlož základen, nebo takové prostě, ani nevím, jak tomu říct, prostě tady ty desky. Teď si nevzpomenu, jak se to jmenuje. Tak, tady už jsem byl, tady je to otevřený, takže my potřebujeme tamhle.
Myslím, že musíme nějak inteligentně zaparkovat Seamota, protože, jak jsme už zjistili v minulých dílech, ty hadi na toho Seamota útočí. Takže já ho nechám tady nahoře. Wow! Jestli jste to viděli. Tak, ale napiju se a jdeme na to. Oni ty plány pravděpodobně vevnitř nebudou, nebo 100% vevnitř nebudou, takže to musíme prozkoumat kolem. Nebo víte co, jsme v dosahu? Ještě bychom jakž takž měli být, takže co je tohle? Fragment jaderného reaktoru, to taky nemám. Jaderný reaktor. A PDAčko. Jsem tady taky zapomněl. Deník Margaret. To je, jak víme, dost zajímavá postava, hlavně po tom, co vyšlo najevo, že v Below Zero bude taky. Tak já teda musím se přiznat, že opravdu nevím, kde tady ty fragmenty jsou. A musím se přiznat, že ani jako nevím, jak vypadají, no. Ale myslím, že když nějaký prostě, když přes nějaký přejedu pohledem, tak ho uvidím, protože je to prostě něco jiného než růžový houby nebo prostě něco strojově vyrobeného. Tak já nevím. No já možná udělám tu věc teda, že vemu Seamota. Trošku to tady proplavu, aby se mě ten biom kompletně načetl. Vrátím se nahoru, na hladinu a dám to vyhledávat v monitorovací místnosti. Takže to se mě taky ptáte, že nebo pár lidí se mě ptalo, proč teda když mají základnu třeba i stejně jako já, tak jim to nevyhledává třeba tady dole v Jelly Shroom Caves, tak je to právě z toho důvodu, že ta monitorovačka vyhledává jenom v biomech, kde to máte načtený, takže nejjednodušší co udělat je prostě se zbalit a do toho biomu takhle vplout. Tady je nějaký patro. Tak, tady je teda další taková mini základnička. A co já si pamatuju, tak někdo mi... What? To byl Reefback a zároveň ten had byl, udělal to celkem zajímavý zvuk. Každopádně někdo mi v komentářích už psal, že jsem tady ty fragmenty zapomněl. Ale já nevím kde. Já fakt se tady jako vyloženě nevyznám. Tady? Ne, to je jenom díra. Oni vevnitř asi nebudou, oni tady ty fragmenty nebývají prostě vevnitř v těch základnách. Ojojojojoj. A má mě. No dobře. Takže no držme se toho původního plánu, že já teda to tady tak nějak projedu. Asi už ani nebudu vystupovat, když něco vyloženě neuvidím. A zkusíme to najít v té monitorovačce. Tak a teď uvidíme, co se teda dá najít. Vrak. Databox. OK, tak fragment tady nikde zdá se není. Ono taky s... Tak asi se teda budeme muset uchýlit buď to do Aurory, nebo do Mounted Island, Underwater Islands. Tam jsme teda ještě nebyli, takže jako taky se tam můžeme podívat. Já jsem nechtěl s tím, že jsem chtěl udělat nebo ukázat tu za mě teda nejjednodušší
cestu, jak ty fragmenty najít. Takže, ale vypadá to, že asi nebude zbytí, no, takže... Takže směr Underwater Island, což je směrem, já to ukážu, asi spíš na hladině, protože je to směrem k ostrovu s tou zbraní. Což je, tamhle je Aurora a tamhle ta mlha, jestli ji vidíte. Moment. Tamhle je taková mlha, která se prostě nehýbe. Ta tam je furt. Ty mraky, ty jdou takhle směrem doleva, ale ta mlha, ta je furt stejně. Je to teda směrem přes náš life pod. Tamhle je druhá mlha s tím, že tam je floating island. Ona ta mlha vypadá, že se hýbe, ale je furt na stejném místě, takže... tam mi poplujem. Vejce rostomilky vylíhnu, to vidíte vlevo nahoře. Vylíhla se nám rostomilka. My teda máme dvakrát, tak doufám, že se vylíhly obě dvě. Mimochodem, psal jsem vám, abyste mi napsali nějaký zajímavý jména pro ty rostomilky, s tím, že něco už jsem tam přečet, ale ještě jsem se nerozhodl, ještě jsem snad nepřečet ani všechny ty komentáře. Takže děkuju vám za návrhy a ještě se musím rozhodnout, takže ještě třeba pod tohle video mi taky můžete psát, jak byste chtěli, aby se jmenovali. Ale ještě jsem to celý, řekněme, nepromyslel. Tak s tím, že asi se teda půjdeme... Uj, sorry, Peeper. Asi, já nevím, kam se podíváme. On blíž je podle mě Mountain Island. Underwater Islands. Ale tam jsou zase, tam jsou Bone Sharkové, což jsou taky nepříjemný borci citliví na světlo. To si můžeme pak hned ukázat. A já úplně nevím, jakoby... Taky vrak, ten jsem ještě neprozkoumal. Takže... Já doufám, že plujeme dobře. Plujeme dobře. Tak s tím, že já popluju. Říká se tomu plout, když je to pod ně. No zase nechodíme, že jo? No. Prostě se dopravím nějak k jednomu z těch dvou biomů, uvidím, na který narazíme dřív. Tak si myslím, že... Dobře, narazili jsme na tenhle dřív, no tak... Tohle je teda Mountain Island, já myslím, že není třeba k němu nic říkat, všichni ho známe, tam z druhé strany je Reaper, takže doufám, že se neprobuguje přes texturu až sem. Takže a to by měly být ty fragmenty, oni tady víceméně nic není, občas se tu objeví nějaký warper. No. Jo, warpru. Můžeme je vytáhnout z toho. Když jsem na hladině, poměšla. Tak každopádně, já jsem tady viděl tohle. Tak strojovna, ne. Jak jsem tomu řekl já? Místnost, kde je motor? Už ani nevím. No každopádně. Tady bude někde ještě ten fragment. Bez něj prostě neodejdu. Mám pocit, že je na tři části, takže mimochodem tamhle je ta zbraň, která sestřelila Sunbeam. Tak tady je teda takový ten prekurzorský komplex. Ale já potřebuji jenom tu strojovnu, což je myslím i tohle. Jo. Tak já se teda hejbu, protože vím, že ty warpři střílej ty takový ty projektily. A on ten projektil, já nevím, jestli jsem to říkal, určitě někdy kdysi dávno, ale tady v té sérii ještě ne. On, ten warpr po vás vystřelí projektil, když vás trefí, tak vás prostě
trefí a teleportne to vás za prvý z nějakého vozidla a za druhý blíž k němu, takže to není úplně to, co chcete. Ale když se ten warper netrefí, tak on z vašeho okolí, nebo z vašeho okolí, prostě tady z okolí, já nevím, zhruba, ani nevím, kolik to je, jestli z okolí 50 metrů, 100 metrů, těžko říct, opravdu nevím, tak přitáhne jakýkoliv potvory a přitáhne jich tolik v závislosti na jejich velikosti. A třetí. To znamená, on když mě netrefí a zrovna si to vybere třeba bonušárka, kterýho jste tady viděli. Nevím, kde před chvilkou tady byl někde. Tak třeba bonušárky to přitáhne, dejme tomu, dva. A přitáhne to směrem tam, kde on ten projektil netrefil, takže já nevím, jestli to možná může ukázat. To by asi bylo nejlepší, než vám to povídat. Já nevím, jestli jsem to úplně dobře popsal, takže takhle, já doufám, že po mně vystřelí. Tak. A tady na to místo by to mělo, vidíte, vyvolalo to dvě ty červené ryby, které teda obě by po mně měly teď jít. S tím, že během asi pěti vteřin oni zase zmizej a poplavou pryč. Tamhle to vyvolalo čtyři. S tím, že by měly teda zmizet. Vidíte, ta ryba zmizela. Haha. Tak a takhle to funguje. Ano jo. Tak dobře, on. Jo, tady máme Simota. Tak a máme teda plány na Cyclops a plaveme domů. Já už teda jsem trošku pomlácený z toho warpera. Tak ale Cyclops se teda musíme udělat v té první základně, protože tam máme na to tu no to udělátko, tu loděnici. Mimochodem tady dole jsou ty podvodní ostrovy, pokud se napletu. Nebo co je to? Jo. Underwater Islands, to znamená, tady jsme to taky mohli najít, každopádně tohle je za mě trošku děsivější biom. Je tu spousta moonsharků, který teda jsou prostě háklivý na světlo, pane bože, já jsem se lek. Tak je, těch ostrovů tady je spousta, s tím, že na jednom z nich je taky vrak. Vrak Aurory. Takže plujeme zpátky. Tak, bezpečně jsem se teda dostal z ostrova. Tady vystoupím, dobiju Simota a vlastně se podívám, co na ten Cyclops budeme potřebovat. Určitě vás nebudu tady nutit koukat na to, jak já farmím, takže to si pravděpodobně potom udělám za kamerou. Ale co já potřebuji je lékárnička, protože tu jednu jsem cestou použil. Budu taky potřebovat nějaký jídlo a vodu, to nevím ani kde tady mám. Jo, vlastně nahoře. Tak bioreaktor furt jede, takže já potřebuju co? Spíš vodu, to znamená tady mám cibulkáče. Tak. S tím, že jeden zasadím. No, sežeru teda úplně všechno. Lékárničku taky použiju a jdem se teda podívat na hladinu. Protože já myslím, nebo vím, že na to potřebuji nějaký tvrzený sklo, ale co přesně? Plavidla Cyclops, dobře. Třikrát tvrzený sklo, takže to si rovnou monitorovat se můžeme vyhledat Stalkerův zub. Potom oceloplastový ingot, to je víceméně jenom železo a litium, mám takový pocit. Mazivo to jsou chalovy a elektrikářská sada, to by mělo být stříbro. Takže nic, co bychom tady nenašli pomocí naší monitorovačky. Takže první, co budu potřebovat, je teda to asi nejtěžší, a to je Stalkerův zub. Ono. Už ho máme. Ale tady ten Stalkerův zub, on hrozně rád propadává do textury, takže i když ho to najde. A moment. Já mám pocit, že už jsem je kdysi sbíral, takže já možná tady ty
ty nějaký věci mám, ale zase nevím, já jsem si je pravděpodobně vzal tam dolů, takže, no, za to, když se podívám, nic nedám, takže. Co tu máme, chaluhu, tu potřebuju na mazivo, nějaký olovo taky budu potřebovat, možná zlato na tu elektrikářskou sadu, houbu, pravděpodobně ne. Tak, ale tady je spousta věcí. No. Tak, druhou chaluhu, já myslím, že budu potřebovat na to mazivo. Dvě zlata si vemu, měť určitě budu potřebovat. Křemen taky na to sklo. Titán taky, nějaký to litium, ty si vemu třeba 4. A stříbro potřebuju. Tak, a třetí. Dobře, tak stalkerův zub nemám ani jeden. Ale docela mě zaráží, kolik jsem tady nechal surovin, pane bože, já vždycky takhle pokaždý jsem škrt na ty suroviny a teď jsem tady nechal půlku základny, takže si vytvoříme mazivo, já se vlastně můžu podívat tady, co to. Tak, mazivo třikrát olovo máme, teď. Třikrát tvrzené sklo. Což je teda sklo a stalkerův zub, takže já si vytvořím třikrát sklo. Aby se mě trošku uvolnil inventář. Tak, a vylepšená elektrikářská sada. Co tady vůbec? Jo, už můžu polyanilin a kyselina chlorovodíková. Super. Ale já potřebuju vylepšená elektrikářská sada. Jo, já potřebuju tu obyčejnou nejdřív postavit. Já na to ani nemám ještě, řekněme, fragment, protože jsem nikdy tu elektrikářskou sadu nestavil, protože se mi to dělá přes ten Easycraft. Mimochodem, nebylo by snad dílu, kdyby se někdo nezeptal, jestli se ta mapa nějak odemyká, nebo proč mám dole takových slotů. Tak to jsou módy, jestli vás to zajímá, tak hned na začátku prvního dílu jsem to tam popisoval a pokud vás zajímá, jak se ty módy instalujou, jak se to prostě dělá, tak na to mám taky video, to už je starší, takže ho budete muset dohledat, ale já myslím, že ho určitě najdete, jmenuje se prostě jenom jak nainstalovat módy do Subnautiky nebo nějak tak podobně. Tak, potřebujeme teda celkem 3 zuby, s tím, že jak jsem říkal, oni rádi se bugujou někam po texturu, s tím, že tady akorát jeden mám. Tady by taky mohl být, jo. A ještě tady, jo, ten akorát padá k zemi. Takže to máme. No s tím, že já jsem vlastně říkal, že tady to už si udělám za kamerou, není to nic, na co byste nějak značení museli koukat. Tak, dámy a pánové, máme všechno s tím, že tu vylepšenou elektrikářskou sadu jsem nedostal potom, co jsem vykraftil tu klasickou, ale dostal jsem ji potom, co jsem vykraftil počítačový čip, takže to je jenom taková jedna věc, co jsem chtěl říct. A teď pojďme teda na hladinu, já nevím, kde mám ten. Tady, tu konzoli. A vytvoříme si Cyclops. Dobrá, než se postaví, já myslím, že mám za prvé vypnu ten scan, protože mi štve, jak to tam vidím. A za druhý myslím, že mám nějaký vylepšení na toho Cyclopse. Nevím, jestli tady nebo tam v té základně, ale mám. Jedno mám snad dokonce u sebe. Jo, vylepšení Cyclopse jsou efektivity, takže nebude tolik žrát, řekněme, energie. Nebo respektive ono je to jinak, ono je to tak, že on tu zbytkovou tepelnou energii, kterou ty motory vyrobí, ještě jednou nějak jako znovu použije, tak já si sebou teda vezmu baterky a to bude všechno. Kde je? Kde je? Už se postavil? A, až teď. Tak, paráda.
tím, že... Podíváme se, co je uvnitř, jestli se neudály nějaký změny, ale já myslím, že ne. Tady teda dole skříňky, s tím, že je opravdu spousta prostoru, můžete si samozřejmě kdekoliv postavit další. Tady je teda místnost, kde bude potom buď to Seamoth nebo Pronsuj, nebo vlastně nic jiného, jenom tyhle dva. Tak, tady je strojovna. Což má teda tady po třech energetických článkách, nebo článcích na každé straně. Tady jsou návrady, což je už automaticky, já myslím, že dřív jsme to museli nějak craftit. S tím, že co si, aha, opravovací dok Cyclopse a potřebujeme na to opravátor, dobře, ten mi teda zmizí z inventáře. S tím, že ale já budu potřebovat určitě vylepšení ponoru, protože samotný Cyclops má, myslím, že nejvíc vylepšení jako ponoru, co se týče tady těch čísel VZ1, myslím, že to je vzor 1. Prostě první, teď máme základ, myslím, 500, pak je 900, 1300, 1700, mám takový pocit, s tím, že tady máme hasák a tady máme právě ty konzoli s těma vylepšeníma, takže můžeme jich mít až 6, což je super. A já rovnou budu nějaký chtít, mimochodem tady si můžu potom upravovat vozítko, myslím, když mám zase nějaký to vylepšení. Můžeme se podívat, jaký vylepšení tady jsou, abych si to prohlídl. Takže určitě vylepšení ponoru budeme potřebovat, protože v současném stavu já pomalu nemůžu ani k té svý základně do Deep Grand Reef. Takže to potřebuju, to stojí oceloplastový ingot a ty rubíny, takže tam nebude problém. S tím, že ale nejdřív se podíváme do té báze dolů, jestli už to tam nemám, protože já myslím, že už to tam je. Vylepšení efektivity to máme. Generátor štítu, to budeme chtít, to budeme 100% chtít. Potom sonar, no. Taky se hodí, ale asi bez toho se obejdu. Potom opravovací dok, to je super. Protipožární systém, to je super. Vylepšení výměnice návnat, jo, to zvyšuje jenom kapacitu a modul termálního reaktoru ponorky. Dobře, takže co my budeme chtít je určitě vylepšení ponoru, určitě generátor štítu, ale pak, teď jsem si vzpomněl, že vlastně ještě dole v tom můžu taky vytvářet něco na Cyclopse, takže tam se taky podíváme, tady je co? Jo, to si ho můžu zeditovat, tady můžu zapínat, vypínat osvětlení, takže to je super. Tady vidím, kde co, jak hoří, kde je problém, kde je díra, kde na mě co útočí, tak. A když se podíváme tady, tak máme 500 metrů, já můžu zapnout motor a vyplout, což teda ještě dělat nebudu, protože, jak říkám, já za prvý se chci podívat, co za všechny vylepšení můžu mít. Za druhý, potom vemu Seamotha, poplavu dolů do základny, tam si vemu vylepšení a udělám tu věc, co jsem řekl na začátku, to znamená, podívám se po nějakým vlezu do toho Deep Grand Reef, protože ten, který používám teď, je pro Cyclopse nepoužitelný, takže vylepšení Cyclopse, ponor 2-3. Dobře, to zatím potřebovat nebudeme. Vylepšení Seamothu Pronu, ale... Ne, tak to bylo... To bylo tady, v té mobilní loděnici. Ne, to není mobilní loděnice, to je... No, prostě tady ten fabrikátor. A to jsou univerzální moduly. A... Jo, tak to je jenom pro Seamotha pro Pronu. Já myslel, že právě tady to vystužení pláště. Hlavně kvůli tomu jsem se přijel. No. Tak nevadí, tak to si asi neuděláme. No, ale co je tady vůbec? Uložný prostor, dobře, to tam asi taky mít nemůžeme. No, ale jak říkám, nevadí. Beru Seamotha a jdu se podívat dolů. S tím, že potřebuju jednu bojku. Na to, abych si označil ten vles, takže... Tady si, co mám zase? Pečený jelíčovec, kde je bojka? Tady. Já nemám titán.
Sakra. Takže, no, naštěstí titán teda není nějak strašný najít. Tak, máme bojku. Jak možná máme tady v tom... Tady, ne? Tady ne. Taky ne. S tím, že jsem tam viděl nějaký rubíny, to znamená... Hned jak se k Cyclopsovi vrátíme, tak mu dám... Pardon, jsem tady ťukl do mikrofonu. Hned jak se vrátíme, tak mu dám ten ponor lepší. Plujeme teda do Grand Reef, nejprve do Grand Reef, potom do Deep Grand Reef. Ale jinudy než tamhle je ta bojka, takže se asi spíš rozsvítím. Tak už vidíme ony typické a ikonické modré koule. Teď musím smát, když to říkám. Tak, s tím, že zaprvé pozor samozřejmě na leviatany, ale... Prostě... No, na warpry taky, když už je tady slyším. Tady bychom se nevešli, takže my musíme... Někudy tady dál. Možná tady? Asi tady ne. Jo. Takže tady doufám, že mě teda nechaj si to aspoň. Ne, osmička. Rychle. Jo, dva. Jo. Co za mnou portly? Dobrý, malý ryby. S tím, že já to teda nechám pojmenovaný jako bojka 2, když už tady na mě točí dva ty. Já doufám, že mi je nezničí, že mi tu bojku nezničí. Neměli by. Tak, bojka 2. Já nevím, na dálku ji asi přejmenovat nemůžu. No hold, prostě bojka 2 bude... Označím si to jako vstup 2 do Deep Grand Reef. Tady to je ten... Co máme tu bojku, tak to je ten... Ten kratší, ten rychlejší a tady to je prostě jenom okolo. Tak a já teď potřebuju vlastně tady bedínkám a hledat něco na Cyclopse. OK, tak nemám ani ň. Takže... My to něco... Budeme muset vytvořit, to znamená... Tady vylepšení ponoru. Na to potřebuji 3x rubín a oceloplastový ingot. Rubíny ty jsem měl v tamtý základně, jsou tady, já je nebudu brát tady odsud, když je mám tam. Ale oceloplastový ingot. Na což potřebuju... Titán. A litium. A litium tu nemám. Mám. Titán, litium, s tím, že toho titánu potřebuju víc, takže... Moment, nemám. Nedal jsem si to tady. Ne, já tady ještě skříňku nemám žádnou. Takže hol... se asi nedá nic dělat. A budeme muset zase zpět. Takže já se tady najím, napiju. A jdeme teda zpět s tím, že hold, já ten titán to asi najdu po cestě, asi určitě. Takže tak s tím, že tu bojku, ono je to místo té mapy, mám takový pocit, ne? Ne. Tady. Tady je mapa, tady je zpráva signálů, takže bojka 2. Ještě dáme ji, no necháme ji modrou, Grand Reef a Deep Grand Reef jsou modrý, takže ji necháme modrou. A to je vlastně, tady je bojka 2, takže to je jenom tady tím, no. To si možná i potom můžu vzít, to si asi budu pamatovat, já jsem nevěděl, že takový obří vstup. No takže poslední věc, co tady v tom dílu uděláme, je, že si vlastně... tamhle toho Cyclopse si prostě a jednoduše vezmu sem.
co se stalo? Ale stalo se tohle, že se mi nenačítají textury. Uvidíme, jestli do nich můžu vplout. Nemůžu. No, co se dá dělat, já stejně hledám. Jenom něco, co už mám a chci to znova oskenovat, abych měl titán. No, můžeme tady podívat do Jelly Shroom Caves. Up. OK. Tak jo. Já to dělat nebudu. A nemůžu tady najít nějak nic, co bych mohl oskenovat, nebo nic, žádný šrot, který bych mohl sebrat, tak ještě se to pořád nenačetlo, jenom tady ten kousek, nevím proč. Tady mám šrot. A tady nic jiného v podstatě nepotřebuju. Musím vycraftit teda oceloplastový ingot a rovnou můžu vycraftit ten ponor na Cyclopse. Ok, já nevím, co se to děje, tady je to bugnutý, tamhle Reefback očividně si drbe bříško o zem, nebo nevím, co to dělá a no, asi je čas co nejrychlejš udělat to, co potřebujeme a tenhle díl ukončit, protože se tady začínají dít divné věci. Tak, s tím, že já už vlastně si můžu tady s tím Seamothem vplout dovnitř. Funguje to stejně jak na Moonpool, prostě vpluje jenom blízko, ono mě to chytne a jsem vevnitř. Tak, ale já vlastně nevím, jestli se to dělalo tady. Jo, vylepšení ponoru. Taková vlastně 3D laserová tiskárna. Tady ty kraftítka všechny. Tak a měli bychom teda moc plout do 900 metrů, mám takový pocit, ano. Takže to máme. Já teda ještě poslední věc, co udělám, je, že vyrabuju tady tu základnu, respektive ne. Všechny věci tady nechám, ale vyrabuju v tom smyslu, že vezmu ty věci z těch skříní. Nebo aspoň to, co si myslím, že budu používat. Korál určitě. Houby tam mám zasazený. Zlatoměď, rubín, chaluhy tam taky mám. Olovo, nějaký diamanty, sůl asi úplně ne, aerogel taky asi ne, vítrusáčky tam mám, zlato a to už asi tak nějak nechám, takže jo, plujeme vstříc novým zážitkům do našeho nového domovského biomu Deep Grand Reef. Takže vidíme, že už se mi trošku procent ubralo, to hlavně z toho, že se mi tam vzadu nabíjí ten Seamoth. Takže potřebujeme to nakopnout. Dobře, s tím, že tady máme tři módy, ten je pomalej, ale o to nejtěžší, ten je takový normální a tady ten je prostě nouzová rychlost se to jmenuje, každopádně můžete tak plout skoro neomezeně, mám takový pocit. Ale je to zase dost slyšet a víceméně všichni leviatani tady v Subnautice jsou, řekněme, hákliví na zvuk, takže si vás najdou. Takže my tady ještě můžeme mít tichý chod, což když dám ještě tohle, tak sice se skoro nebudu hejbat, ale jsem o to tiší. Takže to vypneme. A my půjdeme tamhle k bojce 2. Mimochodem, taky se mě někdo ptá, jak se stoupá a klesá se Cyclopsem, takže stoupá se mezerníkem a klesá se C-čkem, nebo pokud jste si to nějak nepřenastavovali, tak by to mělo být C-čko. On jsem narazil. Potom tady jsou taky věci, tyhle kamery
během kterých teda já můžu toho Cyclopse řídit, takže já použiju teď tady tu spodní, ono pak když kroutím kolečkem, tak to je ta vzáru na motoru a tady to je ta nahoře na té anténě, nebo jak se tomu říká, každopádně já použiju tady tu spodní, protože prostě plujeme dolů, až poplujeme nahoru, tak zase budu používat tu horní. Myslím, že teď jsme kde? Mapa, jo. Když... Aha, tak ono to nejde. Nejde používat mapa, když jsme v Cyclopsovi. Teď bychom měli být někde už nad Grand Reef. Tím, že já nikde nevidím ty... Dobře, tamhle už jsou ty koule. Tak jo. Myslel jsem, že se zase něco bugnulo, ale... Vypadá to, že ne. Tak a tady máme ten vstup s tím, že já tu ponorku musím nějak i tak, i přesto, že jsme našli takhle velký vstup, tak já ji musím takhle nějak natočit. Tak, asi. Tak je to teda mobilní základna, no a už jsem někde, už někde drhnu. Vidíte, jak mi to... trošku zpátky, abych to vyrovnal. Tady dolů. Mám základnu tam. S tím, že ale já myslím, že tady z toho jako z jediného vozítka mě nemůže vyhodit warper. Ještě se mi to teda nestalo. Takže znova dolů. Nevím, jestli můžeme proplout tady těma. Asi jo. Jo, dělám provázkama. Tak, to nejtěžší je za náma. Já samozřejmě čím častěji tady budu proplouvat, tím elegantnější to bude, když to tak řeknu. Nevím, jestli se tady vejdu. Snad jo. Tak, au. Škrtnul jsem něčím. Tak. A to by bylo, máme teda Cyclops vedle základny, což je vlastně to. To jsem neviděl, right clickem dělám tohle. A ona nějak jde udělat ty sirény, já to teď dělat nebudu, protože vím, co tady všechno je za potvory. Každopádně, chcípneme motor a Ečkem z toho vylezu. Když jsem teda párkrát škrtnul, tak mám, to není zdravý, ale řekněme nějakou integritu naplno. Takže dámy a pánové, to je vše, co jsem pro dnešní díl chtěl udělat, prostě jenom postavit Cyclopse a přesunout si ho sem, takže teď už kamkoliv poplujeme, tak tam za prvý nebude problém postavit tady tu místnost s nějakým bioreaktorem nebo s něčím podobným, protože prostě a jednoduše na to budu mít místo v Cyclopsovi a zbytek základny víceméně bude v tom Cyclopsovi, protože věřte nebo ne, já si tam můžu udělat cokoliv. Tím, že čím víc si tam toho udělám, tím víc ten Cyclops bude žrát energie. Já si prostě můžu vzít tady něco a nemůžu si tady samozřejmě postavit více účelovou místnost, to nejde. Nemůžu si tady postavit tepelný čerpadla a tak dál, ale můžu si tady postavit ne venkovní záhon, ale ten vnitřní záhon, můžu si tady ne, tak tohle taky ne, ale tady ty věci tady doustavě. Fabrikátor můžu v klidu tady postavit na zeď, potom komunikátor taky, lékárničku můžu tady postavit, miliardu skříněk i tady těch nástěnejch, s tím, že dobrá je třeba nabíječka baterií, klidně jsem si, nebo já si většinou stavím někde tady blízko toho, co řídím, samozřejmě nabíječku článků taky, což je takovej. Nevím, jestli to ještě funguje. Fungovalo to dřív. Když jste si postavili nabíječku článků v Cyclopsovi a měli jste tady ten modul efektivity, co mám já, tak vlastně jste měli neomezenou energii, což tak trošku popírá zákon termodynamiky, ale prostě a jednoduše, oni se ty články teda vybíjí po jednom. Vidíte, že už všichni ostatní mají 100, tenhle má 72. A s tím, že Tenhle se vybil později, než se nabil ten jeden, co je tady v tom, takže prostě byla neomezená energie.
Dobrý je taky si postavit aspoň něco na jídlo, to znamená nějaký tady, kde to bylo květináč, ideálně s nějakým lucernovníkem nebo spíš s cibulkáčem, ten dává víc vody. A no, je to prostě super věc a myslím, že asi každý by si to měl jednou v Subnautice postavit. Takže to bylo pro dnešek všechno. Já doufám, že se vám tenhle díl líbil. Určitě mi pište, jak teda mám pojmenovat ty roztomilky. Můžeme se vlastně na ně podívat. Já jsem ještě neviděl. Takže snad se teda vylíhly obě. Tak, jsou tam obě teda, oni si hrajou. Zatím je necháme vevnitř, nebudeme je dávat ven, dokud je nějak nepojmenujeme. Takže já už to říkám asi po pátý, ale doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, dejte like, odběr, připojte se na Discord, dejte like na Facebook a tak dále a tak dále. A já se na vás budu těšit u dalšího videa. Koně se s vámi pro dnešek loučí, mějte se hezky a nazdar.